doslova jako moderní gladiátoři, stojí proti sobě celebrity mladých, takzvaní youtubeři. Karel Tračník už má se soudem své zkušenosti. Dnes ale přišel k soudu s vlastním návrhem. Mezi ním a Milošem Vírovcem došlo totiž k souboji na pěsti. Oficiální zápas, který sledoval celý internet. Dohoda zněla jasně. Pokud má zápas proběhnout, zaplatí Miloš Vírovec startovné 100 000 korun. Miloš s tím souhlasil a tak došlo k zápasu. Miloš ovšem prohrál a od té doby se jeho chování výrazně změnilo. Peníze zaplatit nechce a tvrdí, že Karel podváděl. Jenže to by nebyl Karel Tračník, alias pan Mrkev, aby si nesjednal pořádek. Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Karla Tračníka proti odpůrci Miloši Vírovcovi o návrhu na vydání platebního rozkazu v hodnotě 100 000 korun dle paragrafu 172 a následujících zákona číslo 99/1963 občanského soudního řádu. Navrhovatel doložil kopii smlouvy a kopie předžalobní výzvy, ty jsou součástí spisu. Pane navrhovateli, trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Přesně tak, pane šéf. Pane navrhovateli, já především nejsem pan šéf. Oslovujte mě laskavě, pane soudce, pro příště. Děkuji, posaďte se. Karel Tračník alias pan Mrkev se živí streamováním videí na internetu. Přitom používá velmi vulgární slovník a nebojí se si vzít do pusy kohokoliv. Díky tomu se získal velkou základnu fanoušků, kteří ho doslova zbožňují. Mezi youtubery je dnes na vrcholu žebříčku a tato práce mu stačí k tomu, aby se uživil. Nedávno se ovšem dostal do sporu s Milošem Vírovcem alias agresivním bláznem. Ten totiž začal pana Mrkev ostře slovně napadat a došlo to tak daleko, že se oba muži setkali tváří v tvář v ringu. Z toho vzešel vítězně Karel Tračník, ale nebyla splněna část dohody, kdy měl Vírovec zaplatit 100 000 korun. Od té doby je to mezi oběma youtubery jako na tenise. Jeden uráží druhého a pořád dokola. Snad dnešní soud tento spor navždy ukončí. Tenhle malej fagan, pan Mrkev, a ty jeho zas***ný názorový videa, já už mám plný zuby, roznesou na kopitech. Jako psa, jako nudle z nosu. Chudáček jeden, chceš 100 000? No tak koukej makat, kamaráde. Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nesouhlasíte? No vůbec ne, protože tady tenhle ten pán Mrkev, to je prostě normální blázen a pijavice, který prostě z lidí jenom tahá peníze. A co seš ty? Žádná. Seš naprost. Prostě já mu vůbec nic nedám, tím to končí. Dobrá. Mohl jste to klidně bez těch dovědků, bez těch průvodních řečí, špínu, bez těch mrkví a tak dále. To je pouze pro vás, pan navrhovatel. Je vám to jasné, takže se posaďte. A mně stačilo opravdu říci ano nebo ne. Miloš Vírovec je kus chlapa a budí respekt. Ve svých videích se prezentuje jako agresivní blázen. Záměrně tedy přehrává agresivního šílence, ze kterého jde strach, ale i legrace. I on má mnoho sledovatelů, protože přišel na YouTube s něčím novým. Od té doby, co se ale hádá s panem Mrkví, mu jeho diváci klesají a on se pomalu stává tím, na koho si ve videích jen hrál. Zkrátka, život je někdy hořký. Starý důchodce Vejrovec a jeho marný pokusy o umění na internetu. Není místo, kámo, není místo pro star. Padej tahat bedy do pivovaru a nemontuj se do věcí, kterým vůbec nerozumíš. Ty ***ko jedna, už se těším, až zaplatíš a budu tě mít z krku. Tak, pane právní zástupce, navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude,
Můj mandant společně s odpůrcem uzavřel smluvní dohodu, která vyplynula ze jejich dlouhodobé nevraživosti a nepřátelství. V této smluvní dohodě se oba zavázali, že spolu uspořádají zápas boxu dle pravidel MMA. Protože tento zápas byl přáním pana odpůrce, dohodli se oba muži tak, že pan odpůrce zaplatí zápisné 100 000 korun českých. Tyto peníze měly být použity na pronájem haly, zaplacení kameramanům a další podobné výdaje, které organizátorům akce vznikly. Bohužel pan odpůrce smluvní dohodu nedodržel a částku 100 000 korun mému mandantovi nevyplatil. Tím ho závažně poškodil, neboť můj mandant musel celou akci zaplatit ze svého. Protože existuje smlouva i předžalobní výzva, žádáme soud, aby našemu návrhu vyhověl a udělil panu odpůrci povinnost uhradit zmíněnou částku 100 000 korun českých. Děkujeme. Ano, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se, prosím, řekněte nám, jak k celému sporu vlastně došlo. Tady z návrhu jsem leccčemu porozuměl, ale přesto mě zajímá váš vlastní pohled na celou tuhletu věc. Pane sudí, tady ta okurka Miloš Vírovec, který nedokáže splnit žádnou dohodu, jenom kreten, který... Prosím tě, kdo je u tebe kreten, ty malá držko? Ty seš kreten, nedokážeš splnit základní dohodu, kterou jsme si dali. Jakou dohodu? Podepsal si jednou smlouvu. Já jsem nic nepodepsal, já si o tom vůbec nic nepamatuju, že bych něco podepsal. Máš někde nějakou smlouvu? Nemáš. Jasně. Tak, jasně. Takže výborně, postavte se oba dva. Panové, nezačali jste zrovna dobře. Ty výrazy, především vás chci upozornit, pane navrhovateli, že nejsem pan sudí, ale pan soudce. Pardon. To je trošičku rozdíl, nejsme ve fotbale ani v hokeji. A ty další výrazy, za to bych vám měl okamžitě udělit pořádkovou pokutu. Ale vzhledem k tomu, že jsme teprve začali, nevím, kam bychom se dostali s tou výší pokut, takže vás napomínám a upozorňuji oba dva vás napomínám naposledy. Při jakékoliv další příležitosti vám udělím oběma pořádkovou pokutu. Vy se posaďte, vy pokračujte. Takže o co šlo? Co se mezi vámi, pane navrhovateli, mezi tedy vámi a panem odpůrcem vlastně přihodilo? Pořád se do mě montoval, pořád někam něco psal, označoval mě uporna u stránek, na který bych vůbec nenavštívil nikdy. Takže tvojí mamince vadilo, že vidíš nahý kozy, kolik ti je, ty chudáčku? A kolik ti je? Označoval se mě uporna. Co to jako má být tohle? Prostě, jestli tvojí mamince vadí, že vidíš nahý kozy, no tak je mi tě fakt strašně líto. Já jsem absolutně přesvědčený o tom, že ty bys se měl zamyslet nad tím, jestli vůbec ta smlouva je platná nebo ne. Je platná, ty jsi ji podepsal. Podepsal jsi. Vidíš asi špatně. Já tam žádný na té smlouvě, na tom nějakým cáru papíru, který jsem mi ukazoval. Jak kdyby tam byl nějaký debilní poslat čtverec. Nevidím tam žádný podpis. Já tam prostě vidím nějaký kliky háky. Podpis tam je. A kde je? Ukaž mi ho. Na smlouvě. Jo, tak máš asi nějaký špatný vidění, nebo já nevím, asi z toho YouTuberu už prostě jak seš pod na počítači, možná, že máš jako už i vadu v očí, ne? Nebo já nevím. A ty už máš asi nějakou nemoc, nebo já nevím. A ti nevím, no přijde mi, že prostě tady ukazuješ akorát ty, že prostě jsi úplně mimo. No, já bych se rád dostal k tomu, pane navrhovateli, vy jste se dostal tedy do sporu s panem odpůrcem a ten spor pramenil z těchto vzájemných veřejných urážek v prostoru internetu. Ano, pro nás lajky. Je to tak? Je to tak. Dobře. Jinak vás upozorňuji, že jste opět nezačali, postavte se, že jste opět nezačali, to, ale zatím to opravdu přecházím, ale postupně cítím, že mě přejde trpělivost. Tak, pokračujte. Pane navrhovateli, vy se posaďte. Dali jsme si takovou dohodu, že prostě před kamerama, před divákama uspořádáme zápas v ringu. Chtěl se poprat jako Russell Crowe. Já ten film neznám. Jako mně je to jedno. Pro mě je to pořádný retro už. No, jenže já chápu, že on je pořádně starý blbeček. No. Já nejsem žádný starý blbeček. Myslíš si, že jako můj věk je něco stáří? Se podívej na sebe, ty jsi ještě nevyspělý dítě. Ty byl, jestli tě vůbec maminka vychovala. A co seš vychovala. Ty idioté. Kdyby si neměl svoje rodiče, tak jsi úplná nula, jsi socka prostě. To je peníze, jako jaký peníze prostě youtuberi. Já jsem daleko jednou si podepsal já smlouvu, tak ji máš taky dodržet. Než ty, jako, já už se s tebou vůbec nemám. Těch 100 000 prostě budu chtít. No tak chtěj, no. Můžeš chtít, a co tak chceš. Tak.
Hezky jste si popovídali mezi sebou, pánové, moc hezky a vlastně od začátku si hezky povídáte, ale já bych byl rád, abyste odpovídali pouze mně a v tuto chvíli se to týká tedy vás, pane navrhovateli. Takže, co s těmi penězi, těch 100 tisíc, jak to bylo konkrétně k těm penězům, ať se v tom začínám trošičku vyznávat. Tady pan Vírovec chtěl, aby to bylo před divákama, aby se natočilo video. Ano. Takže jsem na to přistoupil, samozřejmě. Přistoupil jsem na smlouvu, se kterou jsem souhlasil, že on zaplatí všechny náklady kameramany, prostě 100 tisíc. Byla taková smlouva. Máš na to nějaký papír? Mám. Tak si s ní větři třeba prdel. Postavte se. No a začneme. Takže, pane odpůrce, já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ano? Já vám děkuji. Děkujete, usmíváte se, za chvíli se budu usmívat já a myslím, že více. Posaďte se. Že tady s tím člověkem, co se rád dělá. Posaďte se a buďte zbytečný. Co s tebou, ty debile? No, výborně. Takže podívám se i na druhou stranu, vám uděluji také pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Právní zástupci, buďte tak laskavi a uklidněte své mandanty, protože budu nucen jinak přerušit toto řízení, toto jednání. Ano? Pojďme se vrátit k tomu. Vy jste se tedy dohodli na těch 100 tisících. Na tuto věc jste tedy uzavřeli smlouvu. Je to tak? Ano, je to tak. Podepsali jste ji oba dva. Samozřejmě nic nevím, to každý mluví o nějakém jiném příběhu. Já o tom nic nevím. Dohodli jsme se na tom, že ty zaplatíš všechny náklady. Na tom jsme se dohodli a je to svrzený podpisem. Dobře, tak to je jedna věc, to je smlouva. Klid, ten zápas proběhl, ano? Ano, proběhl. Kdo vyhrál? Já jsem vyhrál, protože tenhle debil porušoval základní pravidla sportu. Takže jste porazil, buďme konkrétní, porazil jste pana odpůrce, ano nebo ne? Porazil. Jak říkám, kontumačně. Co se stalo tedy po tom zápase? Pan odpůrce vám tu částku nevyplatil, je to tak? Nevyplatil. No ani nevyplatil. A ještě navíc mě začal všude urážet. Moji rodinu. Prostě si ji urážel. Kdo neurážel tvoji rodinu, všichni věděli, že to je jenom sranda. Já jsem to bral jako strašná legraci. Sranda, doteď se kopeme doma do prdele. No, vy nepřestanete. A je to hlavním tématem našich vánočních večírků. Já jsem rád, co je tvým hlavním tématem vánočních večírků, to je jasný. Super. Každopádně všichni věděli, že to je jenom sranda, prdel prostě. Nikdo to strašná nebral sranda, vážně. Strašná. Vy nepřestanete, pánové. Ona to sranda přestává býti, abych to nazval vaším slovníkem. Tak. Teď to ještě přejdu, ale při další příležitosti vám opět udělím pořádkovou pokutu. Tak. Co k tomu říci? Pane navrhovateli, mě to musí prozatím stačit. Posaďte se. A já poprosím pana právního zástupce, odpůrce, aby přednesl ano. Svůj návrh. Ano? Ano, děkuji. Vážený soude, můj mandant je přesvědčen, že smlouva byla uzavřena v rozporu s dobrými mravy a navíc pod nátlakem. Celá akce byla zorganizována tak, aby poškodila mého mandanta. Podpis na smlouvě navíc není podpisem mého mandanta. Požadujeme, aby soud smlouvu zneplatnil. Děkuji. Děkuji, pane odpůrce. Postavte se. Tak, no a teď bych pochopitelně chtěl slyšet váš pohled na celou tuhle záležitost, na celou tu věc. Já si myslím, že všechno to byla jedna velká fraška, pane soudce. Ano. To bylo tak. Předem dopředu domluvený, to byla pás na krysu. On tam měl prostě spoustu lidí a já tam neměl vůbec nikoho. Já jsem tam byl divíš, úplně sám. Ty se divíš, nikdo s tebou nechce jít, podívej se do zrcadla, ty pako. Podívej se na sebe. Jako já se na sebe můžu dívat od rána do večera, mě to vůbec nevadí. Chci slyšet opravdu. Prostě byly porušené podmínky. Ano, ano. On tam měl minimálně 50 svých lidí a já jsem tam měl jenom svoji ženu. No ano, tak já, chci, ale já jsem slavnější. Já chci. A ty jsi nic, ty jsi nula. Já chci slyšet váš pohled na tu záležitost ohledně té částky. To mě především zajímá. No ta částka prostě, jak říká tady nějaký navrhovatel, tam byla sepsaná, ale já jsem to prostě podepsal, ale prakticky jsem to nepodepsal, protože
Já jsem tam prostě udělal, jak už jsem několikrát změnil, jenom nějaký klikyhák a on s tím stále tady disponuje, že budu mu něco platit. Já ti prostě platit nebudu vůbec nic. I kdyby tam byl nějaký kosočtverec, tak prostě si takže to podepsal. Dítě se tady vyřvalo, tak jsme spokojeni. Jo, jasně, každopádně já ti říkám, já jsem tam svůj vlastní podpis nedal. Tím to pro mě končí. Vy se tedy domníváte, že to byl podle vás ze strany pana navrhovatele podvod, ano? Tak samozřejmě, protože on je tím známý, on dělá jenom z lidí blbce. Je tak všeobecně známý. Ještě jednou k té smlouvě. Je to naopak. Klid. Ještě jednou k té smlouvě. Vy tvrdíte, že jste tu smlouvu nepodepsal. Tak nepodepsal, jako já, jak jsem řekl. Nejdřív jsem řekl, že podepsal, jenom že pakliže já jsem tam nějak podepsaný jako nějaký čtvereček nebo bůh ví co, tak já si stojím za tím, že jsem prostě nic nepodepsal. On je prostě akorát nějaký nedospělý dítě, který se snaží hrát prostě na to, že je prostě taková velká hvězda. Pro mě to je nic a nula, pro mě to končí. Já mu prostě nebudu ani korunu nezaplatím. Kdyby si tam nakreslil nějaký čtvereček, to už opakuješ to pár dní. Dobrá, to se opravdu... Prostě si to podepsal. No. To se motáme v kruhu. Pane odpůrce, já tomu přestávám rozumět. Vy na jednu stranu tvrdíte, že jste to podepsal, na druhou stranu, že jste to nepodepsal. Prostě tak... nepodepsal jsem to a zatím si stojím, jako kdybych chtěl dát peníze nějakému podvodníkovi, tak no, tomu se právě chci dostat. Vy tedy odmítáte vyplatit tu částku, ano, absolutně, něk 100 000 korun panu navrhovateli. Odmítám, protože říkám, jako kdybych to chtěl dát nějakému podvodníku, jako je on, tak to si snad radši zajdu do první nějaký telefonního operátora do krámu a radši mu tam dobrovolně dám nějaký peníze, než bych je dal tady tomu malému cvrčkovi, jako. Takže já mám takový pocit, pane odpůrce, že se neustále točíme v kruhu i spolu s panem navrhovatelem. Takže mě to prozatím stačí, můžete se posadit. My budeme pokračovat výslechem ze stran právních zástupců. Pane právní zástupce, navrhovatele, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Samozřejmě, děkuji. Takže se zase postavte, prosím. Pane odpůrce, vy si tady stěžujete na to, že snad můj mandant svým chováním vás vyprovokoval k tomu, abyste se choval tak, jak se chováte, že na vás útočil, ale já mám pocit, že ta celá situace byla trošku jinak. Pojďme se na to podívat v číslech, respektive v datech. 13. března 2015. Co vám říká toto datum, pane odpůrce? Já nevím, já si nenosím v hlavě kalendář, takže vůbec mě to nezajímá. Nevím. Ale víš to moc dobře. Víš. No, 13. března 2015 je datum, od kdy můžeme datovat váš otevřený konflikt s mým mandantem v rámci internetu. Jak ten konflikt vznikl? Jako vážně si to nepamatuju. Opravdu nemám potřebu si pamatovat každý den, co dělám. Nespomínám si, co jsem dělal 13. března roku 2015. Fakt si to nepamatuju. No, tak já vám to připomenu. To je den, kdy jste poprvé veřejně na těch sociálních sítích napadl mého mandanta. Poprvé? Já si myslím, že to tak určitě není, protože poprvé napadl on mě, takže v tom případě to muselo být někdy 12. března 2015, kdy on u nějaký konflikt vyvolal a vlastně spustil celou tu reakci. Ty si napadl... A to jsem naprosto přesvědčený. Jistě. Napřed to... si napadl ty mě. Klid, klid. Ty, moji rodinu. Klid, v pořádku, já to řeknu za vás. Ano, je to opravdu tak, zase nám tady lžete, protože s těmi provokacemi jste opravdu začal vy a poměrně nechutným způsobem. Vyvěsil jste příspěvky ve smyslu vulgárních urážek, dokonce i fotografií, které směřovaly k ponižování a zostuzení rodičů mého mandanta. Já jsem takovouhle věc opravdu bral jenom ze srandy. Aha, takže ty tam zase říkáte pro změnu, to je jako s tím podpisem, že vlastně se to udělal, ale neudělal. No nebral jsem to každopádně, já jsem ho párkrát někde označil, ale tohle to se děje běžně a nebral jsem to vůbec jako vážně. Úplně běžně, úplně. No, každopádně následovala reakce, protože je přirozené, že akce vyvolává reakci a můj mandant reagoval. A reagoval tím způsobem, jak uznal za vhodné. To znamená, že těch 100 000 korun, na kterých jste se domluvili, jste prostě povinen zaplatit, protože jste se na tom domluvili podle smlouvy, která je podepsaná. A je součástí... Ta smlouva, jak vy říkáte, to je jenom obyčejný cár papíru. Ukažte mi ten můj podpis. K tomu se dostaneme. Protože, jak říkám, vy jste celou akci vyprovokoval,
inicioval, tudíž jste povinen těch 100 000 korun zaplatit. Já prostě platit nic nebudu. Rozhodně ne nějakému podvodníkovi. Podepsal jsi jednou smlouvu, budeš platit. Já myslím, že se tady stále bavíme o tom samém, jako. A já a prostě kvůli komu, tobě, kvůli tobě nehodlám nějakýmu floutkovi, arrogantnímu z***ovi malýmu. Kdo je u tebe nehodlám floutek? Platit nějakých 100 000 korun. Dobře, postavte se. Postavte se. Takže vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Děkuju. Oběma zatím. Posaďte se. Jenom bych vás chtěl upozornit, pane odpůrce, že vás přerušuji, pane právní zástupce, že vy nebudete určovat, co budete platit a co nebudete. To určí soud. Tak takže toho to jsme určí tady. Určitě. Ano, od toho jsme tady. Takže nepředjímejte laskavě a nechte mluvit pana právního zástupce a odpovídejte pouze na jeho otázky. Prosím. Já teď momentálně nemám další otázky. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce, odpůrce, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, ano, mám. Prosím. Já děkuji tady za výchovnou přednášku mému kolegovi, co jsme si tady teď vyslechli, ale přistupujeme k těm hlavním důvodům, o kterých se tady stále ještě nehovořilo. Proč se vlastně ten zápas uskutečnil? Že? To je asi hlavní, co chceme vidět. Pravda je totiž vždy někde, pánové, prostřed. Že? Takže jakým způsobem na vás na internetu pan navrhovatel zaútočil? Tak celé to gro je to, že on začal urážet moji ženu, kde ji nazval znásilněnou kachnou, která slouží nějaký šehrezádě. No tak kde to jsme? Napřed si ty začal urážet moji rodinu. Moji mámu. My jsme si to tady řekli 10krát, ty jsi první a nemůžu se s tou vůbec bavit. Já se vlastně nemůžu ani podívat. Myslím si, že nezáleží na přesné formulaci to, co jsme tady slyšeli, co pan navrhovatel řekl. Důležitější je fakt, že vlastně začal urážet on vaší ženu. Tam se to celé začalo klubat, že? A přesně tak, protože když někdo začne urážet moji ženu, tak to prostě něco znamená, že já se mu pomstím a já ti nedovolím, ty zmer... urážet moji ženu. Ani na to ty kretene jeden! Ty malej špačku tady, co si to dovoluješ? Ty si myslíš? Já na tebe nebudu reagovat vůbec. Klidněte se, oba dva. Ano, ano, to bude... Já to nebudu neustále přerušovat, protože to byste se nedoplatili. Ale při další příležitosti vám opravdu udělím další pořádkovou pokutu. Uklidněte se, přestaňte se oslovovat tímto způsobem. Je to pan navrhovatel, vy jste pan odpůrce. Ano, my vysvětlete to laskavě svým ano, mandantům. Ano. Opravdu, ať už, ať už tak nebo fyzicky. Ano. Já mohu říct, že naše strana se bude soustředit, takže budeme moci pokračovat v tomto velice zajímavém soudním procesu. Dobrá tedy. Takže, o co vám skutečně šlo tím zápasem? Ať se někam dobereme. Tak o co myslíte, že mi tak asi šlo? Ano. Když někdo takovejhle vám urazí vaši vlastní ženu, no tak co chcete udělat? Samozřejmě jediná varianta je ta, rozbít mu hubu a pokud možno mu vymlátit ještě nějaký zuby. To je jediné, co mi napadá. Když vám někdo prostě... napadá vlastní rodinu nebo ženu, no uznejte sám, pane soudce, necháte si to ale líbit? Ale kdo si začal, no, ty vole? Ne. Ty jsi si to začal? Ty? Celý spor byl jasně daný, jako ty si všechno začal a díky tomu tady ta celá taškařice teďka je. Ne, díky tobě, díky tobě. Nedodržuješ smlouvy, nedodržuješ nic. Dobře, tady zjevně bylo řečeno, že tady šlo prakticky o sportovní utkání. Že, takže já v tuto chvíli nemám na mého mandanta více otázek. Tady je jasně dáno, že iniciátorem celého sporu byl tady pan navrhovatel poté, co začal urážet ženu. Já myslím, že by si to nenechali být vůbec nikdo. Tak, nikdo. Takže já v tuto chvíli už nemám na vás otázky. Děkuji. Tak, ale zeptal bych se na něco pana navrhovatele, aby jsme mohli s chladnou hlavou pokračovat. Tak, teď se můžete posadit. Postavte se, pane navrhovateli. Tak. Pane navrhovateli, na jakém základě si myslíte, že může pan odpůrce dostat o něch zmiňovaných 100 000, nebo žádat těch 100 000? Asi podle téhle smlouvy. Co podepsal? To je bezcenej cár papíru, už jsem ti to říkal. Bezcenej cár? Pro mě je to 100 000, který ty zaplatíš.
Ty buď rád, že na tebe nepustím vlastního psa, ty. Může. Vlastního psa? Teď se vás rád zeptám na jednu věc. Vy tady máte... No bohužel nemám, že jo, protože mi ho sem nechtěli pustit. Chudáček tamhle stojí normálně před barákem. No, takže pokračujte. Jo, tak někdo zabil třeba. No tak, já bych se vrátil k té otázce, která už tady jaksi padla. Na jakém základě si myslíte, že můžete žádat o něch zmíněných 100 000 po panem mandantovi, tady panu odpůrci? Na základě čeho asi? No čeho? Smlouvy, kterou podepsal prostě. Ale prosím vás, když jsme u té smlouvy, tak když se do té smlouvy podíváme, tak je pravda, že jste tu smlouvu několikrát měnil těsně před zápasem. A finální podobu mému mandantovi jste dal těsně ve vypjaté situaci, když vlastně celý ten zápas měl začít? Samozřejmě, ale kvůli komu? Kvůli němu. On nechtěl přistoupit na podmínky, které tam původně byly. On se chtěl prát jako nějaká hospodská rvačka. Hospodská rvačka, prosím tě? Já když jsem viděl tu tvoji držku, tak jsem ti chtěl rozklepat jako normálně řízek. To je a proto si dostal naloženou sekuriťáka, že jo? Není to náhodou tvůj kolega? Neser mi, ti říkám. Ty pracuješ faktem, v tom obchoděku, faktem, faktem tedy je, že jste neustále měnil pravidla té smlouvy a de facto jste mého mandanta uvedl v omyl. Samozřejmě. Jestli mi rozumíte, co to je uvést v omyl. Sám si to způsobil. Sám všechno měnil, sám si prostě kladl podmínky. Takže tu smlouvu dostal těsně před zápasem. Je to tak? Ano, je to tak. Prostě podvodník. Jednoduchý. Jako, já jsem se s ním nechtěl hádat, jak s nějakým malým fakem. Když se vrátíme na tu smlouvu, je snad podpis toto pana odpůrce, podívejte se, máte tam kopii také, podívejte se, jestli je to podpis nebo ne. Jednoduchý. Je to podpis. To je podpis, ten kliják, co tam myslíš, že tam je? Kdyby tam byl kosočtverc, mě je to jedno. Tak navíc je to doloženou babička, celou tohle písemnou komunikaci, kurva. Chci ani domí chovat. No, tak tomu se říká spis a už mi na to nešahejte, děkuju. Vy na to nereagujte. Pane navrhovateli, než vám udělím oběma pokutu, vy nechcete se obhajovat sám? Ne, nechci. Mm-hmm. No, tak už tohle víckrát nedělejte, vy se postavte. Sorry. Také. Já vám oběma... Klid! Říkám to i vám, pane právní zástupce. Ano. Oběma vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ono se to nazbíralo za tu celou dobu. Já na to mám. Neodpoví. No na to... Ano, protože za chvíli se dostaneme v těch pokutách na onu částku 100 000 korun. Takže to je opravdu velmi zajímavý, jak jste to pojmenoval, zajímavý proces. A když na to máte, takže budeme v tom pokračovat velmi brzy. Tak, pokračujte, prosím. Vy se posaďte. Já myslím, vážený soud, že nemám další otázky. Z našeho pohledu to je jasné. Smlouva byla několikrát měněna, takže chtěl pan navrhovatel pana odpůrce uvést v omyl. No a nějaká čmáranice, ať je to cokoliv, jakýkoliv z grafity, tak to není podpis. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce, navrhovatele, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, jistě, děkuji. Pane navrhovateli, proč jste vlastně žádal za uspořádání zápasu o něch 100 000 korun? Protože nejsem žádná s***a jako ty. No, můžete nám uvést hlavní důvod. Trošku se mírněte, prosím. Pardon, ale tady tenhle ***k se chtěl servat už dřív. Tak to vás přeruším hned. Za toto slůvko vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Děkuju. Prosím. Víme, že máte peníze, ale jestli chcete rozhazovat takhle, přijde mi to trošku zbytečné. No. Mě to jedno. Opravdu uklidněte se, prosím. Můžete nám tedy sdělit, proč jste za uspořádání zápasu žádal částku 100 000 korun? Tenhle vůl se chtěl už servat jednou. Dohodli jsme si místo bez diváku. Nechtěl si to vůbec s divákama, s kamerama, ale ty si tam nepřišel. Já jsem tam čekal jak debil. Nepřišel si. No, protože jsi takovej, no, tak... No. Zopakujeme si tedy i to, že pan odpůrce na ty podmínky přistoupil v písemné formě, tedy smlouvou, kterou podepsal. Tak. Ano. Vážený soude, netřeba dalších otázek, protože iniciativa k souboji vzešla ze strany pana odpůrce a je evidentní, že na
smluvené podmínky přistoupil. Čili nevidím důvod, proč by neměl zaplatit o něch 100 000 korun a žádáme, aby soud dal k této platbě příkaz. Děkuji. Také děkuji. Váš výsledek skončil, posaďte se. Pokud je to opravdu všechno? Asi ano, děkuji. Pane právní zástupce? Tak pokud je to všechno, můžeme přistoupit k výslechu prvního svědka. Soud pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Sáru Zlámalovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. V jakém jste vztahu k účastníkům jednání? No, já jsem tady Karlova přítelkyně a tady pana odpůrce znám už dost dlouho z internetu. Ty jeho hokus pokusy na internetu jsou fakt velká ostuda. No tak hlavně, že ty seš taková velká celebrita, ty bys si nechápala tady s tím Karlem. Nenavážej se do ní. Tak ani nemáš 10 diváků, ty bys byla úplná nula. Můžeš být vůbec ráda, že jsi s ním spala. Seš idiot. Tati, ten ti aspoň v tomhle ti pomohl, ty celebrito. Paní svědkyně, já to budu přecházet. Co si o celém sporu myslíte vy? No tak to je jasný, že jo, tady pan odpůrce prostě má zaplatit těch 100 000 a hotovo. O tom se nemusí dlouho diskutovat. Prostě podle mě je to takhle jednoduchý. Podle ní je možná i země placatá. To je všechno. Ano? Ano. Dobře, vy jste byla pozvána na návrh pana navrhovatele. Pane právní zástupce navrhovatele, můžete klást svědkyně. Děkuji. Otázky. Paní svědkyně, pan odpůrce se tady snaží zneplatnit onu smlouvu, kterou podepsal, sám to dokonce paradoxně před chvílí i přiznal, potom řekl, že ne. Každopádně, co si o tom myslíte vy? Cože, vždyť jsme všichni viděli, že to podepsal. Ono vlastně, je to úplně jedno, ono existuje i video, kde se jasně oba dva domlouvají na tom souboji, a vlastně tam i sám říká, že těch 100 000 zaplatí a problém s tím vůbec nemá. Takže podle mě to jako důkaz úplně stačí. Možná tak důkaz pro svatýho Petra, ale tahle země má taky nějaký zákony. Ale je plná idiotů, co je nedodržujou, že jo? No, nebo je plná fracku, který se chovají drze, jako seš ty. No, děkujeme za vsuvku opět. Takže potvrzujete, že existují nahrávky, které jsou veřejně přístupné na sociálních sítích, respektive na oněch kanálech obou mužů. No jistě, že vždyť oni se tím chlubili hodně dopředu. Prostě věděli, že tohle lidi budou chtít vidět, tak to promovali a věděli, že jim to vydělá hodně velký peníze. A jak vy sama hodnotíte samotný průběh onoho zápasu? No, tam už se vlastně ukázalo, jaký má Vejrovec charakter, že? Tak já mám na rozdíl od něho charakter díže, od toho tvýho nabíječe. Klid. No. Postavte se. Já bych se vás rád teď zeptal, jestli umíte použít třeba normální výraz. Budu se o to pokoušet. Tak se pokoušejte. Posaďte se, pokračujte. Děkuji. O vašem charakteru jsme si už udělali v průběhu jednání obrázek, přesto by mě zajímal váš názor. Můžete to podrobněji specifikovat? No určitě. On vlastně podváděl, že jo, a proto vlastně vyhrál můj přítel. On se mu snažil vypíhnout oči, přitom je jasně, celý to je jasně zakázaný, že jo. Takže vlastně vyhrál můj přítel a je jasný už z toho jenom, že prostě podváděl, že je to úplně agresivní magor. Nic jiného to není ani. Ano, čili jeho chování při zápase a jeho chování následně zde jenom ilustruje onen zmiňovaný pokřivený charakter a podle vás by měl o něch 100 000 korun zaplatit. Je to tak? No jistě, že to už jsem viděla na začátku, že to takhle dopadne, že to nebude chtít zaplatit, že jo. Se na něj podívejte. Takže já jsem o tom od začátku viděl. Tak ty si udělej nějakou věšteckou soutěž v televizi a udělej si nějaký predikci, jak to všechno dopadne. Jako. A ty si tam zavolej a zeptej se, jaký seš idiot. Idiot, to je jeden kreten. Ty malej z***e, přestaň mě tady stále urážet. Už ti mám plný zuby. Tak. Pánové, já nevím, jak... Já prostě... Postavte se, oba dva. Uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun a pokud opravdu v tom chcete pokračovat, tak to jednání odročím. A můžeme se vidět
až ve chvíli, kdy se naučíte slušnému chování. Ano? Posaďte se. Dobře. Jo, vidět, tak. No. Pokračujte, prosím. Vážený soude, z mé strany je to vše. Je zcela evidentní, že tady pan odpůrce nezná spojení fair play, je mu naprosto cizí a podle toho se taky tak choval, chová a obávám se, že chovat bude. Je pro něj zřejmě problém pochopit, že smluvené podmínky je prostě potřeba dodržovat. Je proto nutné, aby mu tento proces otevřel oči. Děkuji. Také děkuji. Pane právní zástupce odpůrce, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Ano, mám. Paní svědkyně, můžete nám říct, jak dlouho znáte mého mandanta? No to vám klidně můžu, znám ho nějakou prostě dobu, no, ale... No to máte pravdu, vy ho znáte ovšem déle, než znáte svého přítele, že? Je tomu tak. Ale vy jste se s ním kdysi dostala do určitého konfliktu, že? No. No, do ostré konfrontace, o co šlo? No, nevím, prostě jsem natáčela video o opuštěných kočkách a ano. On se hned do mě začal navážet, že jsem Tarzánka českého internetu. No, tak zatím si taky stojím, že jo? Dobrá. Vy jste musela kvůli tomuto sporu dokonce svůj kanál smazat. Je to tak, ano? No, on právě, nikdo nevěděl ještě, jaký je to charakter, tak mu šli nad ruku a byli dost nepříjemný, takže vlastně jo, no. Dobrá, takže jste smazala ten kanál, ovšem po roce se objevil znovu. Proč? No, promiňte, ale to s tímhle vůbec nesouvisí. Klid, co s tím souvisí, no nesouvisí, o tom bude rozhodovat soud. Ano, pokračujte, prosím. Ano, já jsem se zeptal, proč jste se po roce de facto vrátila? No, protože jsem chtěla nazbírat nějakou tu zkušenost, informaci. No, protože já vám odpovím. Vy jste si našla totiž vašeho přítele, který byl v té době už možná trošku slušným youtuberem, který už měl nazbírané nějaké body a měl své příznivce. No a můžeme říci, že jste se už tenkrát cítila pevná v kramflecích, takže nikdy byste totiž neměla tolik diváků. Přesně tak. Nebýt vašeho přítele, v tomto případě pana navrhovatele, že? Já s tím prostě nesouhlasím. Dobře, takže to, co tady předvádí paní svědkyně, je naprosto tendenční výpověď, protože kdyby nebyla jeho přítelkyní, řekli jsme si tyto souvislosti, tak myslím, že by vypovídala třeba úplně jinak. Takže je to čistě tendenční výpověď. Nemám další otázky. Děkuji. Váš výslech skončil, paní svědkyně. Můžete se posadit. Budeme pokračovat výslechem druhého svědka. Soud pokračuje v jednání výslechem druhého svědka. Soud předvolává Moniku Vírovcovou. Dobrý den. Dobrý den. V jakém jste vztahu k účastníkům jednání, paní svědkyně? Já jsem tady manželka pana odpůrce a tohodle, no to snad radši ani nechci říct koho, toho znám moc dobře. Mě hlavně urážel na internetu. A kdo si začal? To vůbec na mou ženu nemluv, ti říkám. Budu. Ty jsi urážel moji mámu taky. No. Uklidněte se. Opravdu se uklidněte. Paní svědkyně, co si o celém sporu myslíte vy? No tak prostě to chtěli hodit na mýho manžela, chtěli ho využít a přitom jako on prostě v tom nějak jakoby moc nehraje, jako. No, takže vy považujete tu smluvní dohodu mezi... No, ta smlouva je, jako, to platit nebude prostě ty počkejte, peníze. Já se neptám na to, jestli bude platit, já se chci zeptat na to, jestli považujete za neplatnou. No, ta smlouva, no samozřejmě, je neplatná. Ano. On ji prostě nepodepsal. Já nevím, o co mu furt jde, jako, co zkouší. Ale podepsal. Podepsal. Dobře. Paní svědkyně, vy jste byla pozvána stranou pana odpůrce. Teď poprosím pana právního zástupce ano, odpůrce, děkuji. Aby vám pokládal otázky. Tak, prosím. Děkuji za slovo, paní svědkyně. My jsme se za celou tu dobu vlastně nedozvěděli, proč zrovna 100 tisíc. No. No, protože pan Karel Tračník ano. Tvrdil,
že to má na zaplacení veškerých těch organizačních peripetí kolem takového zápasu, ale samozřejmě to je nesmysl, že jo? Všichni moc dobře víme, jak to bylo. A jak? To by mě teda zajímalo hodně. No tak to by nás zajímalo, že? Takže jak to tedy bylo? To je úplně jednoduchý. V roce 2015 manžel pořádal prostě velký festival pro nějaký streamery z internetu a původně to teda měl dělat Karel, jenomže on v tu dobu zrovna nějak začínal nebo co a organizátoři ho nakonec nechtěli, protože ho neznali, tak nevěděli, co od něj můžou čekat, že jo. No a kolik si myslíte, že jako takovej festák vydělá, že jo? No 100 tisíc. No. No, ty krávo, vy si pletete jablka a hrušky. Proto neskákej do řeči, co mi skáčeš do řeči, ty hňupe, komu tykáš, ty smrade. Mám se do tebe co si myslíš? Komu tykáš, komu nadáváš? Šmejde jeden, ty. Vraťte se na místo. A ty se vraťte, idioté. Ještě jedno, na ní promluvíš. Chrstnutí tě budu do psychiky. Vraťte se na místo. Hajzle jeden. Ty bys měl mít košík, abys nikoho nepokousal, ty. Magore jeden. Spíš ten tenhle mladej fracek, co si dovolí. Postavte se okamžitě. Tak za toto vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. Opravdu soudní jednání odročím, pokud se takto budete chovat. Chováte se opravdu naprosto neslušně a musím použít to slovo, které tady už padlo. Chováte se jako fracek. Takže se posaďte a uklidněte se. Uklidněte se, nebo vás nechám vyvést. Ano, pokračujte. Já bych jenom tuto scénku jaksi ukončil s tím, že de facto proč vlastně pan navrhovatel považuje těch zmíněných 100 000 korun, tady nejde vůbec o ten zápas, ale de facto to vymáhá za to, že přišel de facto o ten kšeft, o kterém se tady hovořilo, takže jako je to určitá taková msta, která přesně tady je. Tak. To je těch 100 000 korun, o kterých tady hovoříme a kterých tady pomalu už na těch pokutách jsme nazbírali. Děkuji, nemám dalších otázek. Pane právní zástupce, navrhovatele, máte vy nějaké otázky? Ovšem, děkuji. Na paní svědkyni, prosím. Paní svědkyně, když odhlédnu od faktu, že tady motáte věci, které spolu nesouvisejí, tak by mě zajímalo, jak jste se zachovala po zápase vy, protože vy jste tam svého manžela doprovázela. Jistě. A, prosím. Jistě. Jistě. Mě by především zajímalo, jestli je pravda, že jste řekla několikrát větu, cituji, nic mu platit nebudeš, to já zařídím. No, tak je možný, že jsem to řekla, no, tak jako, ale tak nemyslela jsem to samozřejmě vážně doslova, že jo. To bylo prostě v tom zápalu adrenalinu, no, tak to já, kolikrát člověk plácne no, v adrenalinu věcí. Jistě, to jsme si všimli. A no. Zřejmě to máte natrénované v rodině, ale... No, tak to je vedlejší, že? Říkáte zápasu adrenalinu. Námice se vyhovuje, uklidněte se, prosím. Pardon, ne, pane. Pardon, zřejmě jsem se nechal vyprovokovat. Asi to taky znáte z rodiny, že? Odpuste si ty poznámky, paní svědkyně, ano? Pardon. No. Pokračujte, prosím. Primárně je důležité a zajímavé, že vy jste vlastně zakázala svému muži, aby ty peníze vyplatil, i když je přitom měl u sebe, měl je připravené. Mě nikdo nic zakazovat nemusí, mě žena v životě nic zakazovat nebude do prdele, já jsem chlap. Prosím tě, nemluv tady sprostě, sakra. Nebudeme platit nějaký pokuty, ne? Máme snad plno peněz, nebo co? Promiň, zlatíčko, promiň, no. No, tak teď jste nám tady hezky demonstrovali, jak to u vás doma opravdu vypadá. Takže já to nebudu komentovat, myslím, ale nic není. K další věci. Vy jste také po zápase napadla mého mandanta, vy jste ho škrábla do obliče. Je to já. Pravda? No ano. Mi spadnul na ruku. No, abys mě nespadla na nohu, ty až tě nakopnu, ty vole. Komu říkáš ty vole, komu tykáš ty slepice jedna blondětá, co si o sobě myslíš ty, slepice jedna, co si o sobě myslíš? Postavte se, co ty se do toho vůbec se... Točte se, jo, takže, výborně, zdá se, že se podělíte všichni čtyři o nádherné pokuty, takže vám uděluji oběma pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Vy se uklidněte. Pardon, jsem v klidu? Prosím. Něco přišlo. A mám největší pecku. Co přišlo, prosím? Nevím, o co jde. Nemám to vytištěný, ale... Co nemáte vytištěné? Nerozumím vám. O co jde? Vy tady máte mobil?
Ano, mám. Ale ty bys toho používal soudu? Během celého jednání? Trochu, ale můžu vám alespoň něco ukázat. No pokud je to věc, která souvisí s tímto případem, tak ano. Tak prosím. Si nechce uplácat třeba. No, tak to je velice zajímavé. Paní svědkyně, vy máte poměr s jistým Michalem Paškem? Cože? Ty o co tady jde? Moniko, ty si ze mě děláš prdel. Ty mě podvádíš nějakým To není pravda, to je prosím tě nějaká fotomontáž, že tomu věříš. To fotomontáž, určitě není. Můžeš se podívat, nebo já nevím. Ne, nemůžete se podívat, pro jistotu. Děláš prdel ze mě, ne? Uklidněte se, prosím. Já si ten... Doufám, že mi to pak vrátíte. Doufáte? Dobře, vrátím vám ho, pochopitelně. Já ti říkám, že o tomhle se ještě promluvíme. To si teda promluvíme. Maria, tak to je snad teď jedno tohle úplně, já nevím, co to sem taháte do prkínka. Vy jsme tady snad kvůli penězům, ne? Jako uklidněte se, prosím. Pane právní zástupce. Máte k tomu ještě něco? No, já už se snad raději s ohledem na situaci nebudu ptát, aby tady nedošlo k újmě na zdraví. Děkuji. Dobře. Pane navrhovateli, můžete si vzít ten telefon, prosím? Rozvračeči. Doufám, vstavu. Že ti spadne, ty. Šmejde. Vy to nekomentujte. Dojedeš, vy se raději zamyslete. Že tenhle pecek se ani nikoho nenajde. To doufám. No, takže paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Máte ještě... Musel mě nečum, hvězdo. Nekomentujte to a raději se posaďte tam, ano? No, to bude jistější, nebo bych jí musela rozbít držku krávy jedný. A znovu se postavte. Teď jsem si teď sedla. No, vidíte, tak se zase postavíte a já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Posaďte se. No, víš, hlavně, že mi říkáš, že nedostáváme pokuty a teď tady máme ještě díky tobě. No, to je bez tak hlavně. Já nevím. Tak, máte ještě nějaké návrhy na doplnění jednání? Ne, děkuji. Také ne. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. Vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Karla Tračníka proti odpůrci Miloši Vírovcovi ve věci soudního příkazu k vyplacení částky 100 000 korun se soud rozhodl návrhu vyhovět. Pan odpůrce je povinen vyplatit částku panu navrhovateli převodem na účet nebo hotově do 10 dní od rozhodnutí. Soud shledal, že veškeré dodané podklady, tedy smlouva i předžalobní výzva, opravňují navrhovatele k vymáhání částky 100 000 korun. V průběhu jednání se nevyskytla žádná překážka, která by toto jeho právo jakkoliv vyvrátila. Soud skončil, můžete odejít. Miloš a pan Mrkev se přáteli nikdy nestali. Jejich zápas na internetu pokračuje do dnešních dní. A možná, že je dokonce intenzivnější než kdykoliv předtím. Miloš dokonce v zápalu hněvu vyzval Karla Tračníka alias pana Mrkev na odvetu zápasu. Pan Mrkev ale odmítl. Řekl, že pokud by se měl znovu postavit proti Milošovi, tak by musel zaplatit 1 000 000 a to dopředu. Kariéra Miloše jde strmě dolů, lidé na internetu ho mají za blázna. Začal tedy účinkovat jako komparzista v televizi. Od své ženy v září minulého roku odešel.